Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. V tomto videu si zahrajeme takovou hru, která se jmenuje Sport vs Football. Je to vlastně taková fotbalová hra, ve které proti sobě hrajou takovýhle postavičky a prostě hraje se, kdo dá druhýmu víc gólů. Takže já jsem to měl hrát původně s bratrem, jenomže se nějak naštval, tak to budu hrát sám, budu vám muset stačit sám. Takže nová hra. Vybereme si tým, za který budeme hrát. No, tak jako pravejček jdem za Českou republiku. Play the match. Takže hrajeme první zápas s Řeckem. No, tak to jsem na to teda zvědavý. Space to start, co je? Tak pojď, ale pitch. Musíme porazit hnedka od začátku, do nich musíme jít. Těžko se mi odhaduje, co to je za fotbalistů. V Česku, no ale čertovém fotbalistu hlavně, že vedem. Já jsem zmražený. Nechci být zmražený, ale dal jsem góla a 2-0, no hoši, tak to jsem to hraje. Teď jsem skoro dostal gól, ať jsem chvíli nedával pozor. No, to je zákrok, já vím, kdo to je Petrček, určitě. No, není, no nevadí, takže 2-1. A máš velkou bránu. Čím větší brána, tím hyper. Nebo ne? Co? No nic, no tak 3-1 vedu. 3-2, pozor, ono to otáčí, ono se to snaží otočit vývoj zápasu. Doufám, že se mu to nepodaří. Já mám low jump. Ano, vyhrál jsem. První zápas jsem vyhrál, že jo. Tak dáme zápas ještě číslo 2. Uvidíme, jak to bude rychlejší, tak dáme i 3. Takže tak. Už tam skoro byl. Já měl super jump, já to nestihl. Dal jsem si vlastně nějaká nevadí. Tak pojď, hele, gol. No jo, tak se mi to líbí. Se hraje fotbal v Česku, ale API, co tam druhé, ne? Ježišmarja. Nesnáším zlomenou nohu. Nechci mít zlomenou nohou už nikdy. No, dal jsem gol se zlomenou nohou, no jo, to je ta Česká republika, já to říkám furt. Ty Češi jsou nejlepší, no zase má velkou bránu. Ty vole. Já nechci prohrát. No jo. Tak pojď, 7 vteřin to dám. Já to dám. Češi, jo, jsou nejlepší. A Česká republika opět vítězí, no jo, tady to můžete vidět, 6 bodů, vidíte to. Tak dáme ještě, no tak ještě jeden zápas zvládneme, teď to jde rychle. Takže. Hej, to je divný. Tohle to je rosický a hraje za Arsenal. V tom normálním. Jak to může být najednou Rus? Prdele, ne! Kurva! Ne, utíkej. Pojď, gol. Gol! No já jsem prostě nejlepší. Já jsem nejlepší. Nikdo neporazí.
A když jo, tak to je náhoda. Škoda, že to se mnou nehraje můj bratr, to mi dal pořádnou nakládačku. A Česká republika vítězí na potřetí. Play this match. To už jsem ve čtvrtfinále, no tak hoši. Jedeme. Jedeme Češi, jedeme, pojď. Ale teď 1-0, škoda. Nestihl jsem to. 1-0, ale to nevadí, my jsme na začáteční góly zvyklí, protože pak přijde na řadu tady, nevím, kdo to je. Co by to mohlo být? Baroš? Nevím, ale už vedem 2-1, tak se mi to líbí. To jsou Češi. Ne, jak ty, co vypadli. Takhle by měli hrát fotbal. Jako já. Velká hlava. Pojď, gol. Máš zvázanou. Ne. 18 vteřin. Češi jsou prostě nejlepší, ale měli za mě hraju já. Musím se snažit dále. Protože tohle jaksi nestačí. Prdele, ne. Cože? To si děláte prdel. Ty vole, hoši. No nic, no, tak doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte dát like. Pokud ne, tak si třeba polipte prdel. Dejte odběr. To je konec tohoto videa, já se s váma loučím a čau.